Ano. A teď tady výzva Boleslavy, ale zase úspěšná pro Tatrana. Martin Šindelář využívá přesilovou hru po zaváhání Hemerky a bude vyloučen na 2 minuty, ale za co? No, protože je postrčen na Bauera. Teď být Tatranem, tak si zase vezmu trenérskou výzvu já, protože Hemerka do něj jednoznačně strčil. Je to foul. Jak to baví, ho můžete sežrat dvakrát, úplně to stejný. Veny, každopádně Gorbal Martina Šindeláře na 4. Čichvá, hned po buli. To je jasná situace. Hned po buli, dokázal natlačit a zavěsit to nahoru do rušku. Podívejte se, jak ta střela bude přesná. Naprosto přesné zakončení. Tady to není vidět, ale Hemerka ho předtím přistrčil. Nebo tady šťouhnul a je pravda, že Šindelář možná mohl koordinovat svůj pád. Teď to bude nejlíp vidět. V detailním záběru. No, přihrál to samozřejmě. Dostal tam, ale nemusel. Tady uvidíme až to celé dohrání. A Šindelář strčil do Bauera. V pohledu by to mělo být vidět nejlíp, že on bude přistrčený, ale nebude to nic tak hrozného. Ta střela je teda nádherná. Tady ho Hemerka přistrčí a on potom ten pohyb pokračuje až dělá do Bauera. Takový taneční pohyb, samba. Jo, bylo to moc. Lukáše Bauera. A samozřejmě Bauer, ten si to nenechá líbit.